Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači. Zdraví vás Vítek ze svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Posloucháte cyklus poradu Hovory u Kláboznice, který si můžete naladit vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Každý rok přijde na svět více než 15 milionů předčasně narozených dětí. Česká republika se na tomto čísle podílí zhruba 8 tisíci dětmi ročně, které opustí mateřské lůno dříve, než mají. A o oboru zvaném neonatologie si dnes budeme povídat vyprávět s naším dnešním hostem, který přijal mé pozvání do studia, a tím hostem je paní Lia Elsnerová. Paní Lio, vítejte u nás. Dobrý večer. Neonatologie, to je podle encyklopedie podobor pediatrie, tedy dětského lékařství, který se specializuje na péče o novorozence. Tak tolik stručné vysvětlení, o čem si budeme dnes povídat s neonatoložkou Liou Elsnerovou. Zkuste se nám úvodem představit, co vás přivedlo k této profesi neonatologie. Nabízela se vám tato možnost jako přirozená volba v rozhodování, jakému oboru se budete chtít věnovat, nebo neonatologie představuje hlubší kořeny podmíněné něčím, co se vám přihodilo ve vašem životě? Proč jste se chtěla vůbec neonatologii začít věnovat? Tak já jsem měla děti ráda celý život a vždycky jsem tíhla spíš k těm menším dětem než k těm větším. Po studiu medicíny, kdy jsem se setkala s některými novorozenci, je pravda, že mě vůbec nenapadlo, že bych se věnovala právě jim. Po dobu mého studia obor neonatologie nebyl ještě na takové úrovni jako v současné době a v podstatě nedonošených dětí nebylo na světě ještě tolik, jako je teď. Ta volba po studiu medicíny byla tak půl na půl. Něco bylo dílo náhody, něco bylo moje takové rozhodnutí, spíše to, že jsem se nechtěla příliš věnovat velkým dětem. A protože mě ty malé děti vždycky přitahovaly a nijak jsem se tím netajila, tak už při mém nástupu do ostravské nemocnice na Fifejdách, kdy jsme nastupovali 4 absolventi, každý začínal na jednom z oddělení a mě zařadili hned na oddělení novorozenců. Je pravda, že jsem tam nebyla dlouho, potom jsem pracovala i na oddělení trošku větších dětí, ale s těmi úplně velkými okolo těch 10-15 let jsem nikdy nepracovala naplno. No a po 3 letech nebo 3,5 letech, které jsem strávila v Ostravě, jsem se dostala do brněnské velké porodnice, kde se uvolnilo místo a tím můj osud byl spečetěn. Od té doby už jsem se věnovala jenom novorozencům. Vy jste se zmínila o tom, že větší děti jsou komplikovanější. Můžete to nějakým způsobem rozvést? Více zlobí třeba, nebo jsou nějak náročnější na interakci s nimi, nebo jak byste to definovala, proč jsou náročnější nebo komplikovanější? No, nevím, jestli komplikovanější. Je pravda, že ta komunikace s nimi je samozřejmě jednodušší než komunikace s novorozenci, ale mě spíš vždycky zajímala právě ta péče o ty nejmenší, takové nějaké, nedovedu to vyjádřit, co mě k těm malinkým dětem přitahovalo, ale miminka mě vždycky zajímaly víc než velké děti. A vy jste studovala kdy, kdybychom měli načrtnout nějakou časovou linii, kde to tak zhruba bylo? Vy jste dokončila fakultu vysokou? Fakultu jsem dokončila v roce 1980. Takže to ještě neonatologie byla skutečně ještě v dřevěných dobách, kdybychom to měli srovnat s dnešními technologiemi, postupy léčebními a tak dále. Tehdy už neonatologie existovala, ale víceméně to byla součást dětského lékařství, součást pediatrie. Samozřejmě existovaly na každé porodnici, existovaly novorozenecká oddělení, ale oddělení pro nedonošené děti nebo pro patologické novorozence, těch bylo poskrovnu a opravdu ta péče víceméně byla v plenkách. Na začátku si zkusme definovat, od kdy můžeme hovořit o předčasně narozeném dítěti, protože standardní těhotenství trvá 40 týdnů. Jak dlouho předtím se musí dítě narodit tak, abychom mohli začít hovořit o předčasném narození? Pro statistiky je předčasný porod v 37. týdnu a dříve. To znamená, že děti, které jsou narozené v 38., 39. týdnu, už jsou brány mezi normální donošené děti. Ono něco jiného je, ale ta hranice oficiální statistická, něco trošku jiného je ta hranice skutečná, protože některé i děti, které se narodí třeba jenom 2 týdny před tím vypočítaným termínem porodu, se mohou chovat jako děti nedonošené a naopak děti, které se narodí třeba 4-5 týdnů před vypočítaným
správným termínem porodu se mnohdy chovají docela zralé. Takže v podstatě je to nevyspytatelné, nevypočítatelné. Takže nedonošení dítě je takové, abychom si to zrekapitulovali, které se jednak narodí před týdnem 37, před 37. týdnem, a jednak tam je ještě důležitá ta porodní hmotnost, ta musí dosahovat minimálně 2500 gramů, že? Možná bychom to měli rozčlenit i na děti pod 1000 gramů, čili 1 kg, což je většinou před 28. týdnem těhotenství. Ale děti narozené, řekněme, kolem 37. týdne, tady už je ta hranice, řekněme, lehké nedonošenosti. Ano, zase pro statistiku je každé dítě, které váží 2500 gramů, v podstatě donošené a zralé, a všechny děti, které se narodí pod tuto hranici, jsou děti nedonošené. Ale jak už jsem říkala, ve skutečnosti to tak není. Jsou děti, říká se jim takzvaně small for date, jsou to děti, které jsou menší hmotností, než by odpovídalo jejich skutečnému gestačnímu stáří, to znamená porodu v určitém týdnu těhotenství. A zase ta hranice se dá říct, že klinicky nebo ve skutečnosti není tak úplně ostrá. Trošku jiné je to u těch hodně nezralých dětí, jak jste zmínil, u těch dětí pod 1000 gramů, což opravdu odpovídá tomu 28. týdnu těhotenství. Tam už potom každý ten týden těhotenství je rozpočítán téměř na dny a ta váha toho dítěte tam může hrát velkou roli, i co se týká šanci na přežití. Už jste zmínila, že je rozpočítána to těhotenství přesně na dny téměř, ohledně toho těhotenství těch týdnů po tom týdnu 30. To znamená, že vy máte třeba jako neonatologové zmapováno, jaké orgány toho dítěte se vyvíjí v ten či onen týden. Prostě máte to rozčleněno, nějak rozkategorizováno, že víte přesně, kdy se co u toho dítěte vyvíjí třeba? Tohle to určitě spočítáno je, ale takhle se těhotenství nebo délka těhotenství nepočítá. Tam se ta délka těhotenství se hodnotí podle délky plodu v děloze matky a to v těch prvních týdnech vývoje celého toho zárodku, protože se ví, že v těch prvních týdnech se ten zárodek vyvíjí v podstatě rovnoměrně. Ono ty rozdíly hmotnostní nebo vůbec rozměry velikosti toho tělička potom v té druhé polovině těhotenství už se mohou hodně lišit podle toho, jak je to dítě třeba vyživováno. A s vývojem nebo vývoj orgánů se tady do toho stanovení délky těhotenství tak úplně nepočítá. V České republice se ročně narodí 8 000 předčasně narozených dětí, jak jsme si uvedli na začátku. Vedete si nějaké statistiky v brněnské nemocnici, kde pracujete na novorozeneckém oddělení, kolik se tu narodí předčasně narozených dětí aktuálně v posledních letech třeba? Statistiky si vedeme. Já bych ještě poznamenala, že já nepracuji přímo v porodnici, ale pracuji na novorozeneckém oddělení pediatrické kliniky v dětské nemocnici v Brně. V Brně je jedno z takzvaných perinatologických center, které soustředují ty nejvíce ohrožené a rizikové těhotné ženy a pečují o ty nejvíce rizikové novorozence. A s tímto centrem právě naše oddělení nejvíce spolupracuje. Takže já spíše budu mluvit za celý ten, za celou tu oblast Jižní Moravy, která pod to perinatologické centrum spadá. Statistiky si vedeme dlouhodobě. Každé to perinatologické centrum, kterých je v České republice 12, si tyto statistiky vede a celoročně se potom tyhle ty počty dětí dávají dohromady a prezentují se na pravidelných každoročních konferencích. Pro tu Jižní Moravu za poslední asi 3 roky se rodí zhruba necelých 900 nedonošených dětí za rok. Jsou to vlastně všechny děti, které váží méně než 2500 gramů a jejich převaha se rodí samozřejmě v tom perinatologickém centru, kde se jich narodí zhruba 700, ale občas takové ty lehce nedonošené děti se rodí i v běžných normálních porodnicích po celé Jižní Moravě. Teď mě napadlo v souvislosti s tímto, než se tedy posuneme trošku dál v našich tématech a v tomto rozhovoru. Jaký máte vůbec názor na domácí porody? Když si načrtneme i ty možnosti rizika, která mohou figurovat v rámci těhotenství, v rámci gravidity, v rámci porodu hlavně, tak myslíte, že to je rozumná záležitost dát ženám možnost rodit doma? Domácí porody obecně za podmínek, tak jak se vedou v České republice,
bych nikomu nedoporučovala, protože z vlastních zkušeností vím, že každý porod, byť sebefyziologičtěji probíhající po sebe lepším těhotenství, se může kdykoliv zvrtnout. A právě proto, že pracuji na oddělení, kde se hodně hromadí tady tyhle ty děti z patologických třeba porodů, vím i o úmrtí maminek, i o úmrtí dětí a nejsou to ojedinělé případy za ten rok. Myslíte v rámci domácích porodů? V rámci domácích porodů, ano. Po domácích porodech, děti po domácích porodech. A jaké komplikace můžou vůbec nastat, které potom rezultují v úmrtí maminky, úmrtí miminka v rámci domácího porodu? Protože to je velmi tragická záležitost a možná bychom na to měli upozorňovat, byť se dnes razí takový ten trend domácích porodů, dát lidem tu svobodu, že nám tu svobodu, aby mohli rodit doma, tak jaká jsou největší ta rizika? No, u maminek je těch rizik určitě víc, ale takovým nejzrádnějším a nejzáludnějším je krvácení, které po porodu neustane. A ono probíhá pomalu a dlouho a ta maminka může vykrvácet, aniž si toho kdokoliv všimne. Pokud leží doma v posteli zakrytá peřinou, tak si nikdo nevšimne, že maminka tiše vykrvácela. A u těch dětí to jsou příhody, kdy to dítě už se dusí v průběhu toho porodu, buď to nikdo nezachytí, anebo i když se zachytí, tak ta pomoc je tak daleko, že ty děti se rodí přidušené, udušené a někdy jim není pomoci už. Tak bylo možná dobré tahle rizika prezentovat právě u nás v rádiu, aby si lidé nemysleli, že to je jenom to sluníčkové, to správné, to hezké rodit doma, ale že tam v podstatě mohou vstat i tato rizika, která mohou vyústit až právě v tyto tragické konce, kterých se můžeme potom dočkat. Těch úmrtí vy jste zmínila, že není jich tak úplně zřídka, je jich více za rok. Tak 2-3 úmrtí za ten rok jsou a to jsou jenom ty, o kterých my víme. Nejčastější takovou příhodou je třeba nepoznaný uzel na pupečníku nebo omotání pupečníku kolem tělička dítěte, které se nedají dopředu odhadnout, nedají se poznat v průběhu počínajícího porodu a mnohdy potom ten závěr je tragický. Tak pojďme se posunout dále v rámci předčasných porodů. Můžete uvést alespoň hrubé procento úspěšnosti, kolik takto předčasně narozených dětí se vám podařilo zachránit v Brně? Nemocnice v rámci i toho perinatologického centra v Brně. Těch dětí zachráněných, nedonošených je poměrně hodně. Řekla bych, že úplně velká většina. Ono záleží také na té porodní hmotnosti. Dejme tomu, že takové ty děti vážící nad 1,5 kg, které se počítají mezi ty středně až lehce nedonošené, tam přežijí téměř všichni, nebo tam 97% dětí, pokud nemá nějakou třeba vrozenou vadu, tak má šanci na přežití. Zatímco z těch nízkých váhových skupin, pokud jsou to děti, které váží třeba kolem 500 gramů, i takové děti se rodí, tak tam jich přežije skoro polovina. Takže určitá hranice přežití takto předčasně narozených dětí se udává kolem 24. týdne těhotenství na těch 500-600 gramů. Zkusme se zamyslet nad tím, čím je vlastně způsobený každoroční nárůst počtu předčasně narozených dětí. Máme tu asistovanou reprodukci, tedy in vitro fertilizaci, čili umělé oplodnění, kde pojišťovna aktuálně hradí tuším 4 cykly. Narůstající počet neplodných párů, z toho rezultují vícečetná těhotenství nebo další zdravotní problémy během gravidity. Tvoří tohle hlavní faktory, kvůli kterým narůstá počet předčasně narozených dětí, nebo co byste vy označila za nejzávažnější z výčtu výše uvedených důvodů? V podstatě máte pravdu ve všem, co jste řekl. Za narůstající počty nedonošených dětí jsou opravdu uváděny nejvíce vícečetná těhotenství. Po zavedení umělého oplodnění narostl raketově porod dvojčat i vícečat, trojčat, ojediněle čtyřčata. A i když teď ten přístup k tomu umělému oplodnění je trošku jiný, tak těch dvojčat neubývá. Možná s tím souvisí i hormonální antikoncepce, mnohdy i hormonální léčba těch žen, které nemohou třeba spontánně otěhotnět. Ta příčina určitě není jednoznačná. Obecně se obvinuje i to, že klesá jako kdyby kvalita populace celkově v západních zemích
a ta vícečetná těhotenství jsou jakýmsi takovým posledním signálem pro to, aby lidstvo nevymřelo. Aha. Ale to jsou spíše jenom spekulace. Opravdu se zvyšuje i věk těch matek, ženy odkládají těhotenství. V současné době je průměrný věk matky při porodu prvního dítěte 28 let. Před takovými 20 lety to bylo minimálně o 8 let dříve. V roce 1990 žena, která porodila první dítě ve 30 letech a později, už byla označována takzvaně za starou prvorodičku. V současné době je to téměř pravidlem. S tím rostoucím věkem matek se také objevují třeba jejich zdravotní problémy, hormonální poruchy, onemocnění ledvin, onemocnění srdce a celá řada jiných problémů, které vedou k tomu, že třeba ta těhotenství potom jsou udržovaná, matky jsou na trvalých lécích a ani to určitě nepřispívá k dobrému vývoji těch jejich dětí. Takže organismus v tomto věku už není tak zcela připraven na předčasné porody a doporučovala byste otěhotět dříve, když se takhle shrneme? Pravděpodobně ano. Pokud možno ano. Jasně. Do jaké míry, ještě před písničkou poslední otázka, do jaké míry fenomén předčasně narozených dětí ovlivňuje parametr zvyšujícího se průměrného věku prvorodiček? Máte pocit, že ženy dnes rodí v pozdějším věku než před jednou, dvěma dekádami? Vy jste to tady v podstatě už načrtla ty statistiky, takže to můžete potvrdit, že to je celorepublikový trend, vzrůstající věk prvorodiček v podstatě. Je to nejenom celorepublikový trend, ale je to trend po celé západní Evropě. V současné době mladí lidé mají spoustu jiných zájmů, možností pracovního uplatnění, cestování a to těhotenství opravdu odkládají. Lia Elsnerová, lékařka z brněnské nemocnice, která pracuje v novorozeneckém oddělení, je naším dnešním hostem. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, ze které vás zdraví Vítek. No a po písničce budeme pokračovat dále v našem rozhovoru. Hezký večer. Dnešním hostem na Svobodném vysílači je stále Lia Elsnerová, lékařka, která pracuje v brněnské nemocnici v novorozeneckém oddělení. My si povídáme o předčasných porodech, předčasně narozených dětech. V současné době se rodí 8,5% nedonošených dětí, čili každé 12. zhruba dítě, které se narodí, tak je nedonošené. Je to pro vás znepokojující trend, když hovoříme o přibývání předčasně narozených dětí, nebo se s tím vy jako porodníci a postupující lékařská věda dokážete bez problémů vyrovnat? Protože ten vzrůst není náhlý, přece jenom ta křivka je zvolna vzestupná. Je ve vašich možnostech se s tím vyrovnat, ať už kapacitně, nebo finančně, po případě logisticky, prostě jakkoliv medicínsky? No, ten nárůst opravdu byl postupný. Celá léta, dá se říct, od 50. 60. let se vždycky rodilo okolo 5-6% nedonošených dětí celkového počtu živě narozených. A od roku 2000 tady tento trend postupně stoupá do současných 8,5%. Nejhorší to bylo okolo roku 2005, mezi rokem 2005 a 2010, kdy opravdu ten nárůst byl, dá se říct, až skokový, protože se dařilo zachránit děti po umělých oplodněních, rodila se ta vícečata a podobně. V současné době si myslím, že ten problém už je alespoň částečně překonaný, částečně za námi a ta situace se stabilizovala. Takže pokud se to zvládlo tehdy, což se nakonec zvládlo, tak v současné době ten problém už není to hlavní. Jedná se samozřejmě o nepříznivý trend, na tom se shodneme. Nicméně příznivá je na druhé straně skutečnost, že frekvence těch extrémně nezralých novorozenců, čili od 24. do 28. týdne zhruba, se trvává na stejné hladině jako dříve. Je tedy ten nárůst v kategoriích 1500 až 2500 gramů? V podstatě nárůst těch těhotenství předčasných. V podstatě je, ten nárůst je opravdu tady v této váhové kategorii, s tím, že samozřejmě děti jsou nedonošené, ale děti kolem 2 kg a více, ty problémy již nejsou to zásadní a v podstatě z těch statistik nedá se říct, že by vypadly úplně, ale kategorie nad 1500 gramů se v podstatě příliš už neřeší. Tam už opravdu ten problém je stabilní a ono, jestli to dítě váží 2,30 kg nebo 2,20 kg nebo 2,5 kg, už je v současné době v podstatě stejné.
Jakým problémům čelí tyto děti v tom novorozeneckém období, s čím se musí potýkat? Jedná se o problematiku nezralých plic třeba. Jak se tohle řeší? Podávají se nějaké léky, medikamenty do plic, případně ventilační podpora? Jak to řešíte? Já budu mluvit opravdu o té váhové kategorii do těch 1500 gramů, protože to je takové stěžení v té práci o nedonošené děti. Opravdu alfou a omegou tady u těch dětí hned od počátku je nutnost zajistit jejich dýchání. Všechny ostatní orgány se dají do určité míry jak kdyby nahradit nebo dají se jim pomoct, ale dýchání je alfou a omegou. Pokud hrozí předčasný porod, tak maminkám už před narozením těch dětí jsou podávány kortikoidy v určitých intervalech s cílem dosáhnout určité progrese zralosti plic těch dětí. Říká se tomu takzvaná indukce plicní zralosti plodu. A pokud se dokončí celá ta kůra, která obnáší minimálně 2 injekce, tak ty děti se opravdu rodí s plicemi o něco zralejšími, než pokud se ty děti narodí z čista jasna. A to už musíte vědět, že dojde k tomu předčasnému porodu, ne? Protože u těch předčasných porodů se to třeba nedozvíte předtím, než k tomu vůbec dojde k tomu porodu, ne? Většina maminek už takové ty signály hrozícího předčasného porodu zachytí. Aha. Anebo jsou ty maminky už pro nějaké rizikové těhotenství sledovány. Ideální právě je, pokud jsou sledovány v těch perinatologických centrech. Jasně. A i ty porody, předčasné porody, jsou směrovány tady do těch perinatologických center. Ono někdy může třeba odtéct plodová voda, tím sice je to jakýsi signál pro ten počínající porod, ale zase to dítě se třeba nenarodí hned, ale ten porod opravdu se dá zpomalit, takže se dítě narodí třeba za 2 dny. Samozřejmě nejde to vždycky, ale ty děti, u kterých se podaří tady ta indukce plicní zralosti, jsou na tom vždycky s výhodou. Takže vy se musíte potýkat s tím, jestli to těhotenství zpomalit a ohrozit tak ten plod v případě, kdy to dítě nemůže ven a poskytnout mu jakousi první pomoc nebo hospitalizovat to dítě na JIP, jednotku intenzivní péče, anebo vyvolat ten předčasný porod uměle, abyste tomu dítěti poskytli tu první pomoc. To je obojí pravda, tímhle tím se ale více zabývají porodníci nebo gynekologové, takže do toho já nebudu příliš mluvit, ale právě v těch centrech je ta péče soustředěna proto, že tam i porodníci vědí, co mají dělat, i neonatologové vědí, co mají dělat, tak aby to dítě, které už se musí narodit, protože pokud se ten porod rozběhne, tak zpomalit do nekonečna to nejde, tak pokud už se musí narodit, tak aby se narodilo za co nejlepších podmínek pro to dítě. Jak dlouho trvají tyto komplikace ohledně nevyzrálých plic, ohledně dýchání, když se tady tomu vrátíme, dokončíme to? Zase záleží na celkové zralosti toho dítěte. Pokud se dítě narodí v 23., 24. týdnu těhotenství, což je něco vlastně vůbec za půlkou těhotenství, tam ty plice můžou být do určité míry ještě třeba i anatomicky nezralé, což je vždycky hodně špatně. Pokud jsou jenom funkčně nezralé, tak se dá těm dětem pomoci tady tou indukcí plicní zralosti, jak jsem to zmínila, a potom samozřejmě po narození se jim podávají látky, nazývají se surfaktant, je to několik typů těch léků, ty se jim podávají přímo do těch nezralých plic a pomáhají stabilizovat ty plice. No a potom jsou ty děti na různém typu dechové podpory přístrojem, té podpory je zase několik těch typů, od jenom třeba tlakové podpory dýchání až po úplně umělou řízenou ventilaci. A potom přichází na řadu trávení, které je také velice nezralé. Tady už do hry vstupují maminky, které tu hrají významnou roli. Co se tady odehrává potom? To trávení je taky hodně nezralé. Já vždycky říkám maminkám, podívejte, to dítě ještě 3 měsíce vůbec nemělo vědět, že má něco trávit, tak po něm nemůžeme chtít, aby hnedka se uživilo vaším mlékem. Samozřejmě, že vlastně už plod v děloze matky poliká třeba plodovou vodu, částečně ji tráví, vytváří takovou tu první stolici nazývanou smolka, kterou potom po narození vylučuje. Takže jakýsi start toho trávicího ústroje už začíná v děloze. Po narození je ideální, když maminky odstřikávají i ty svoje první kapky mléka nazývané kolostrum,
a sestřičky to potom dávají dětem do pusinky nebo sondou potom do žaludku, když toho mléka už je více. Ze začátku jsou to opravdu minimální dávky, třeba 1-2 ml několikrát za den, a tím se nastartuje to trávení toho těžce nezralého miminka. Aha. Tomu se říká takzvaný priming. A jak to dítě potom toleruje tady ty malé dávky jídla, tak se postupně zvyšuje. Postupně ty dávky mléka zvyšují. Je možné vůbec stanovit nějaký zlomový bod v těch prvních dnech předčasného narození dítěte, kde je možné říct nebo prohlásit, že dítě stoprocentně přežije, nebo je medicína tak, řekněme, nevyspytatelná, že si ani lékaři nemohou být jistí, zda dítě, které je hospitalizované na IPU, tak že má téměř jistou šanci na přežití? Ta medicína je opravdu nevyspytatelná. Ono se vám podaří takzvaně vypiplat dítě z nějakých 500-600 gramů. To dítě už je na světě měsíc, 6 týdnů, už váží přes kilo a potom přijde zlom, kdy se vyčerpají veškeré rezervy toho malinkého organismu. Přijde třeba nějaká infekce nebo nějaká další zátěž a to dítě prostě nepřežije. Já vždycky říkám maminkám, dokud to vaše dítě nepůjde domů, tady ty těžce nezralé děti, tak si nemůžete být jistý, že to dítě přežije. To jsou opravdu ty děti pod to kilo a půl, nad to kilo a půl, tam už většinou takovéhle problémy neřešíme. Takže vy jste spíš podporovatelka toho říct si těm maminkám na rovinu, co se může stát, než jim malovat nějaké vzdušné zámky, že to dobře dopadne, že všechno bude v pořádku a tak dále, tak spíše jim říct si ty věci na rovinu. V podstatě ano, je k tomu nutný, ale hodně individuální přístup. Někdy jsou takovýmhle informacím přístupní spíše tatínkové, které to potom na ty maminky přenášejí, ale v určité fázi je potom lepší říct třeba za přítomnosti obou rodičů, jak na tomto dítě opravdu fakticky je. Já se snažím těm maminkám nemalovat úplně vzdušné známky. Samozřejmě to nemůže být úplně první informace, pokud oni vidí to svoje nezralé dítě a doufají v něco a jsou po porodu a jsou ve stresu sami. No, spíše jim to potom říkáme s odstupem třeba několika dnů, někdy i týdnů. Ten přístup je opravdu individuální, ale snažíme se... Oni to můžou sdělat i sami, že? Na tom porodním oddělení a v podstatě vy jim třeba můžete nějaké informace s dobrou vůlí zamlčet, ale ono se to potom ta maminka dozví od jiné, že? Co se může stát a přihodit. Takže nikdy si nemůžete být, co se rozvíjí. Ano, může samozřejmě. I když zase snažíme se informace o těch dětech sdělovat rodičům, pokud možno tak, aby to zase nesledovali ostatní maminky, ano, které na tom oddělení třeba tak jsou. S jakými dalšími rizikovými faktory se můžeme u předčasně narozených dětí setkávat nejčastěji, ať už se jedná o těžké neurologické onemocnění, porucha zraku, sluchu? Co to většinou bývá? Co dělá lékařům nebo co dělá vám, neonatologům, největší vrásky na čele? Já vždycky říkám, jsou čtyři okruhy postižení z nezralosti u těch nejvíc nezralých dětí. O plicích a zažívacím traktu už jsme mluvili a těmi druhými dvěma je mozek a oči. Co se týká mozku, když se narodí dítě v tom 24. týdnu, ten mozek je tak nezralý, že pokud se na něj díváte ultrazvukem, tak tam ještě téměř vůbec nejsou žádné mozkové závity vytvořené. Ten povrch mozkové kůry je téměř úplně hladký. A ten mozek je tak nezralý, že se tam může stát v podstatě cokoliv. Samozřejmě nervové buňky už tam nějaké jsou vytvořené, ale všechny ty spoje se vytváří teprve dodatečně. A ten mozek, jak je nezralý, tak je také zranitelný. Je méně odolný třeba vůči výkyvům tlaku, které můžou vést k rozsáhlému krvácení do mozku. To je jedna taková oblast těžkého postižení mozku u nezralých dětí. Další jsou potom z těch tlakových výkyvů nedostatečná prokrvení toho mozku, kdy mohou být okrsky mozkové tkáně opakovaně nedostatečně prokrvená a z toho potom po nějaké době rezultují těžké nekrózy v tom mozku. Takže to je okruh mozkových postižení. Tímto jsou ohroženi nejvíc právě ty děti do těch 1000-1200 gramů, i když samozřejmě i v pozdější době, ale ten mozek už dozrává a je přece jenom odolnější. No a problematika očí, to je další taková kapitola.
tam je to trošku v tom, že ta oční sítnice dozrává ještě později než ten mozek a mnohdy ty děti už to takzvaně nejhorší mají za sebou, už třeba dýchají sami, už i ten mozek víme, že je stabilní, zažívání už nezlobí a teď se přijde na to, že se nevyvíjí dobře oční sítnice. Tam opravdu je ten vývoj oční sítnice posunutý až po 31. týdnu těhotenství a takové nejrizikovější období je dokonce až do 37. týdne. Takže mezi 31. a 37. týdnem to už jsou děti, které kolikrát váží prostě okolo 2 kg nebo 1,5 kg, 2 kg a hrozí tam poškození očí. A dá se ten vývoj sítnice nějakým způsobem uspíšit anebo v podstatě s tím si příroda musí poradit sama v tomto stádiu? Uspíšit ani ne, ale v současné době už se už se o tom problému ví, takže ty děti jsou pravidelně sledovány od toho 30. 31. týdne. Třeba i 2x týdně oční lékař prohlíží ty děti, prohlíží oční sítnici a jakmile se začne vyvíjet nějaká patologie, jakmile ta sítnice dozrává špatně, dělají se zákroky na těch očích tak, aby se usměrnil vývoj té sítnice. Takže se to nějakým způsobem korigovat a snažit se o to, aby sítnice se vyvinula dobře. Ano, dá se to korigovat. Jednak se ošetřuje sítnice laserem, jednak se tam aplikují některé léky, které souvisí s cévními růstovými faktory a ovlivňují tady tuhletu problematiku růstu těch cév uvnitř toho oka. Takže ty situace kolem předčasně narozených dětí jsou velmi nestabilní. Nelze je i v dnešní exaktní medicíně odhadnout, jak jsme si uvedli. Předčasně narozené dítě může přijít na svět ve 24. týdnu těhotenství, tedy v 6. měsíci. Do jaké míry může tato zkušenost životně ovlivnit maminku, která přece jenom tuto mimořádnou událost nezažívá? Nebo jak to hodnotí maminky, myslím, v těch případech, kdy se podaří jejich děti zachránit? Jak se k tomu většinou staví v těch prvních dnech? Je pro vás třeba důležité jako pro lékaře, pro porodníky, pro neonatologii, pro sestry, pro lékařky navazovat osobní vztah s rodiči, aby vám skutečně i na té rovině partnerské rodiče důvěřovali, ale zase se příliš emocionálně neangažovat v těch případech. Prostě vybalancovat určitý střed, abyste si zachovali pokud možno nějakou zdravou duševní integritu, přímo se emocionálně nevkládali do těch případů, které mohou být velmi náročné na psychiku, na zvládání té celé zátěže, která se kolem toho obestírá. Tak jak to vlastně řešíte? Vy jste samozřejmě zmínila tu individuální formu přístupu k těm jednotlivým maminkám a rodičům. Jak je to důležité v té psychické rovině? Abych začala od začátku. Maminky, určitě zase mezi nimi velká individuální variabilita. Velká část těch maminek je určitě ze začátku vyděšených, stejně tak jako celá ta jejich rodina. Je to přece jenom nestandardní situace a hlavně u těch těžce nezralých dětí opravdu pronásledovaná otázkami, přežije, nepřežije, jak to bude dál. Je pravda, že já tím, že pracuji v dětské nemocnici na novorozeneckém oddělení, my tam maminky bezprostředně po porodu nemáme. Také těch nedonošených dětí bezprostředně po narození máme málo. Většinou se k nám dostanou jenom děti, které mají od narození nějaký zásadní problém, který třeba nevyřeší v tom perinatologickém centru, které je v porodnici na Obilním trhu v Brně. Nicméně kontakt s těmi rodiči máme, samozřejmě musíme mít. Snažíme se s těmi maminky vycházet na takové umírněné partnerské linii. On nemůže, zdravotnický personál se nemůže úplně emocionálně spojit s těmi rodiči a oddat se jim úplně, protože to prostě v tom počtu dětí a za ta léta to nelze. Zase na druhou stranu se snažíme být vůči těm maminkám empatickým. Musíte je ale, protože to je nemocnice, děti mají přece jenom nějaký režim, musíte dodržovat nějaká pravidla, tak se snažíme ty maminky trošku usměrnit, což není někdy úplně jednoduché, protože když to řeknu úplně naplno, ty maminky tam si nemůžou dělat, co chtějí, hlavně ve vztahu k těm nedonošeným dětem. Některé se těch dětí dokonce i bojí, což někdy je to pro nás trošku výhoda, že tam opravdu jenom stojí, dívají se do inkubátoru, hladí to dítě maximálně, ale jinak nijak nezasahují. Jsou ale maminky aktivní, které takzvaně chtějí pro to své dítě to nejlepší
ale ono ne vždy ty jejich zásahy jsou opravdu pro to dítě to nejlepší. A jaké jsou třeba ty zásahy, které vám komplikují tu vaší práci v rámci péče o to dítě, o to předčasné narozené dítě? Už jsme se tam setkali s různými vonnými tyčinkami a Takže spíše v rámci i hygieny to může způsobit nějaké komplikace. I v rámci té hygieny. A maminky v podstatě vesměs se sami zapojují do té péče, nepřevládá u nich takový ten postoj nebo pasivita, že to necháme v rukou lékařů, věda to vyřeší nebo medicína to vyřeší, ale snaží se aktivně vstupovat do té péče, mají třeba neomezený přístup na oddělení, nejenom maminky třeba, ale i otcové, sourozenci, pradědiče, jak to tam chodí? No právě tady ten neomezený přístup si myslím, že na žádné jednotce intenzivní péče pro nedonošené děti maminky nemají a ani ho mít nemohou. To souvisí trošku s těmi pravidly péče o ty nedonošené děti, pravidly v té nemocnici. Většinou to je tak, že na oddělení jí se bez problému mohou dostat rodiče těch dětí. My jsme u nás nakonec omezili i veškerý další příbuzný, takže ani babičky, dědečky na oddělení nepouštíme, protože ono, když tam leží 20 dětí a u každého dítěte se vystřídá 5 až 6 osob rodinných příslušníků, tak tím oddělením během návštěv projde 100 lidí. Takže to taky dobře nejde. Maminky vesměs se snažíme přijímat, pokud už ty děti potom, nebo pokud o ty děti mohou pečovat, oni si je potom přebalují, krmí všecko většinou pod dozorem nebo ve spolupráci té sestry. Lékařka Lia Elsnerová, která pracuje v brněnské dětské nemocnici na novorozeneckém oddělení a naším dnešním hostem, povídáme si o předčasných porodech a po písničce budeme pokračovat dál. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Dnešním pořadem nás provází Lia Elsnerová, lékařka, která pracuje v brněnské dětské nemocnici na novorozeneckém oddělení. Povídáme si o předčasných porodech, o předčasně narozených dětech. Do jaké míry k překonání takové svízelné situace přece jenom ke klidu příliš nepřispívá hospitalizace dítěte na IPU, maminka s ním nemůže trávit veškerý čas, neví, zda to dítě vůbec přežije a pokud přežije, tak jaká bude kvalita jeho života. Tak do jaké míry k překonání takové situace přispívají otcové? Vypořádávají se nebo vyrovnávají se s nastalou situací lépe a přenáší určité sklidnění na maminky? Nebo jak byste to hodnotila? Jaký je ten rozdíl v přístupu a otců? Ti otcové většinou vždycky přijde otec s maminkou na návštěvu. Ti otcové jsou samozřejmě také různí, ale většinou ty maminky podporují. Alespoň ze začátku ta podpora tam bývá znát. Někteří otcové i lépe přijímají takové všelijaké ty nepříznivé prognózy a negativní informace. Někteří otcové jsou až příliš protektivní vůči té mamince, což taky zase není úplně v pořádku. Že vás nechají dělat vaší práci, v podstatě vám do toho vstupují. I takhle, ale spíš se snaží ochránit tu maminku od všech nepříznivých informací, což také takhle není dobře. Ale potom jsou takoví ti otcové organizátoři, kteří opravdu se snaží do všeho vnášet své já. Jasně. A já vždycky říkám, ti otcové, kdyby mohli kojit, tak asi úplně přeberou tu péči o to dítě, což tam u nás moc nemáme rádi. A hlavně tihleti organizátoři, otcové, nebo otcové organizátoři, organizují i ty maminky, což teda na některých těch maminkách se to i negativně podepisuje, protože maminka po porodu musí sama říct, co cítí, jak to cítí, jestli se cítí na to, aby zvládla péči o dítě, a ne, že tatínek bude říkat, ne, ty tady teď musíš zůstat a budeš pečovat o to dítě, když ta maminka po císařském řezu sotva stojí na nohou. Takže otcové jsou různí, maminky jsou různé, ale vesměs dá se říct, že tatínkové aspoň zpočátku ty maminky vždycky podporují. Jakou možnost vlastně mají maminky se svým dítětem setkávat? Vy jste zmínila určité hodiny, které jsou vymezeny pro to, aby maminky mohly to dítě navštívit. Mohou chodit k inkubátoru tedy každý den, to je jasné, mohou s dítě tedy přebalovat, vykoupat si ho, mohou takzvaně klokánkovat. Zkusme si vysvětlit, co to všechno obnáší. Ta péče určitě je na každém oddělení trošku jiná, záleží opravdu na těch organizačních podmínkách, záleží i na
na tom, jestli ty matky jsou bezprostředně po porodu a jsou ještě hospitalizované vlastně na tom porodnickém oddělení, nebo jestli už jsou propuštěné domů. Potom jim bývá umožněno, aby byly třeba přijaty k tomu dítěti na nějaký hostinský pokoj nebo na ubytovnu. A zase ten pobyt s tím dítětem bývá umožněn i několik hodin denně, ale není to určitě nepřetržitá doba pobytu těch dětí. Mluvím o těch jednotkách intenzivní a resuscitační péče, kde ty děti jsou na třeba dýchacích přístrojích, jsou po operaci, mají kapačky zavedené a kdy ta péče spíše spočívá v rukou sester nebo jiného ošetřujícího personálu. Trošku jiné je to potom u stabilních dětí, které třeba jsou v inkubátorech, ale už sami dýchají, mají normálně stravu, jsou krmeny nebo živeny mateřským mlékem. Tam už ty maminky s těmi dětmi bývají po většinu dne, sami si je přebalují, sami si je krmí, byť třeba někdy sondou rovnou do žaludku, dostávají ty děti mléko. Můžou si je i klokánkovat, to znamená několikrát za den si je můžou dát nahaté děti na svůj nahý hrudník. Aha. A záleží hodně potom na těch dětech, jak jsou velké, jak jsou stabilní, ale takhle to funguje. Takže dítě tím dotykem v podstatě vnímá mámu, vnímá tátu, do jaké míry to příznivě zlepšuje zdravotní stav dětí, dýchání, nevím, krevní oběh. Má to na to podstatný vliv v rámci toho klokánkování? Udává se, že ano, ale je to spíš takový i psychický, psychologický moment pro ty matky. To dítě mělo být v podstatě ještě v lůně mateřském, že? Ještě tu dobu. Ano, to ano, ale ono už má svoji historii za sebou. Prostě narodilo se dřív, ty začátky nebyly úplně třeba ideální, takže nelze srovnávat plod stejného stáří už s dítětem narozeným a třeba měsíc na světě. Takže má to vliv. Vliv to má, ale nepřeceňovala bych to. Do jaké míry se takto utváří vztah matky s dítětem? Samozřejmě to záleží na povaze maminky, ale má maminka o to dítě větší strach, i když ho denně navštěvuje? Liší se to hodně s dětmi, které přijdou na svět pravý čas, tedy ve 40. týden nebo kolem 40. týdne těhotenství? Já nemám si až tak úplně zkušenosti. Maminky se nám až tak jakoby nesvěřují, ale určitě nějaký vliv to na ty maminky má tím, že oni ty děti nevidí, ví, že ty děti jsou v určitém riziku, že jsou třeba i vážně nemocné, tak určitě ty maminky musí mít strach. Na druhou stranu někdy, když ty maminky nevidí to dítě stále, tak přece jenom ten strach může být trošku takový otupený, než když to dítě je opravdu těžce nemocné a ty maminky nad ním stále stojí a koukají do toho inkubátoru a vidí, že to dítě bojuje o život. Jsem myslel, že řeknete, že s tím nemáte zkušenosti právě proto, že nepřicházíte do styku s matkami, které rodí v pravidelný čas nebo v ten čas vypočítaný, protože vy pracujete na novotureckém oddělení pro předčasně narozené děti, to znamená, že vy nepřicházíte do styku vlastně s matkami, které rodí v ten daný termín vypočítaný, že? My máme na oddělení i donošené děti. My jsme právě v té dětské nemocnici, tady tohleto novorozenecké oddělení neslouží jenom pro nedonošené, ale slouží i pro donošené novorozence, které mají nějaký zásadní problém, jako třeba vrozenou vývojovou vadu, nějaký těžký zápal plic, nebo jsou tam hodně děti kříšené se srdečními vadami a podobně. Takže máme zkušenost i tady s těmito matkami donošených dětí, byť nemocným. Ano, s komplikacemi. Předčasně narozená miminka zůstávají ale většinu dne v inkubátorech samotné bez rodičů. Ovšem v Olomoucké fakultní nemocnici proběhl projekt, nebo možná ještě probíhá, kdy se novorozencům snaží přítomnost jejich nejbližších alespoň nasimulovat. Třeba tak, že jim pouštěli nahrávky hlasů jejich rodiny. Tam pozorovali určitý pozitivní průběh nebo pozitivní reakce těch dětí na monitorech životních funkcí, vyrovnaná srdeční akce, pravidelnější dýchání i pohledem. Ty děti vypadaly spokojeně v těch inkubátorech. Probíhaly i u vás v Brně podobný experiment, nebo jak se k tomu vůbec stavíte? Myslíš, že to pomáhá? V Brně s tím nemáme takovouhle úplně zkušenost, že bychom to provozovali vždycky a u všech. Je to jako s tím klokánkováním, nějaký efekt to může mít, pokud rodiče sami ze své iniciativy donesou třeba nějakou nahrávku, zpívání nebo načtenou nějakou knížku nebo hlas, jak si povídají s tím dítětem.
tak do inkubátoru, pokud je to nějaký malý reproduktorek a fleška, tak to umístíme. To jsem to chtěl říct, protože byl se hodně nahlas, že? Ale no, musí to být samozřejmě regulované, ale řekla bych, že by to mělo nějaký zásadní efekt na ty děti. Spíš je to takový opravdu zase psychologický moment pro ty rodiče, že ví, že prostě tím dětem se dostává, nebo jsou tam zastoupení u toho dítěte, i když fyzicky nejsou přítomní. Co nejvíce maminky trápí, že postupně vyhledají psychologickou pomoc, jaké povahy většinou bývají jejich obavy, strach, úzkost? Stává se vám, že mnohdy rodiče ani netuší, co medicína už dnes dokáže a jsou tak ve velkém stresu a až se setkají s vámi nebo s někým, kdo má tu zkušenost za sebou, prodělal určitou zkušenost s předčasným porodem, tak se potom tady uvolní, protože ví, co medicína dokáže a začnou věřit v to lepší. Ty maminky ne všechny vyhledají psychologa, ono zase ty maminky určitě mají strach, ale řada těch maminek se umí s tím vyrovnat sama od sebe. Některé se uklidní i po pohovorech s námi, že řeknou ano, teď jsem teprve pochopila, co s mým dítětem je a co s ním bude a jaká rizika má. Mnohé ty maminky jsou schopny potom si i dohledat další informace z jiných zdrojů. Ne všem maminkám ten psycholog může pomoci. My jsme jednu dobu mývali možnost každý týden pozvat psychologa na oddělení, aby s těmi maminkami vedl nějaký pohovor a spousta těch maminek to odmítla, že buď k tomu neměla vůbec potřebu, anebo dokonce už tam byly takové, které řekli, my už jsme u psychologa byli, ale on mě nijak nepomohl. On jenom chtěl, abych povídala a to mě nic jako nedává. Takže spousta těch maminek si vlastně nějakým způsobem pomůže sama. Protože ono je to takové těhotenství na ruby, si musíme uvědomit, běžně se nejprve koupí výbavička, nakoupí se věci a potom přichází na řadu ten samotný porod. Tady je to vlastně všechno úplně opačně, takže ty maminky na to nejsou vesměs tak úplně připravené, permanentní strach, hlavně nepřetržitý zápřah, vstávání, krmení, cvičení. Maminky vlastně nemají možnost projít si fázemi toho mateřství, když si to takto narýsujeme. Ale zkusme se teď zaměřit na metodu zvanou cerkláž. Jedná se o chirurgické uzavření dolního děložního segmentu, kde se zašije ten čípek a používá se v situacích, kdy příčinou toho předčasného porodu je zkracování děložního hrdla. Měli bychom ale doplnit, že tyto komplikace s předčasným porodem má jenom malá část žen, protože nejčastější příčinou předčasného porodu je náhle vzniklá infekce u té maminky. Lze nějak určit, jaké mechanismy jsou zodpovědné za to, že u některých žen ta infekce vznikne nebo vzniká a u některých ne. Lze to nějak určit, taxativně vymezit nebo vůbec? V podstatě infekce u těch maminek jsou mnohdy těžko předvídatelné. O té cerkláži se nebudu nějak šířit, to je opravdu záležitost spíše porodnická. Myslím, že cerkláži v současné době už je daleko méně, než bývalo dřív. Smůla trošku je, že ty ženy, které v sobě nosí nějakou infekci, mnohdy nemají vůbec žádné problémy. Je to prostě osídlení, oni to nepoznají, je to osídlení jejich pochvy určitým typem těch bakterií, oni můžou mít i třeba lehké nějaké infekce močových cest, nebo tady ty infekce mohou vyvolávat střevní bakterie, které jsou běžnou součástí té střevní flory a ty maminky nemají vůbec žádné problémy. A ta infekce, ta je opravdu obviňovaná za největší procento spuštění vlastně předčasných porodů. No vidíte to, takže nic nepodcenit a v podstatě absolvovat nějaká pravidelná vyšetření, která by mohla odhalit výskyt nějaké porodní infekce. Určitě. Takže cerkláž se dnes používá jen u malého procenta žen, jak jste řekla. Jaké předpoklady musí předčasně narozené děti splňovat pro to, aby mohly být propuštěné do domácí péče, což se samozřejmě velmi mění, pokud dítě potřebuje intervenci, ať už podpora dýchání, jak jsme o tom mluvili, podávání kyslíku, nedokáže třeba dostatečně přijímat potravu, takže vyžaduje ještě doplňkové infuze. Je už všechno dnes překonané, takže se ta kritéria rozvolňují, kdy je dítě propuštěno do domácí péče, do domácího ošetřování. No, já ještě pamatuju doby, kdy dítě, které mělo pod 2,5 kg, vůbec nesmělo domů. Ta doba je trošku jiná, nicméně určitá pravidla by se měla dodržovat. Když pominu
takové ty rapálie s krmením, s dýcháním, které nejsou až tak jakoby dlouhodobé, tak to dítě by mělo normálně dýchat bez nějakých přestávek, bez apnoických pauz. Musí umět udržet svou tělesnou teplotu a musí se nějakým způsobem bezpečně najíst. A hlavně rodiče musí zvládat péči o tady tohleto dítě. Takže potom to nedonošené dítě může být jít domů. Některé děti, které jsou šikovné a mají šikovné rodiče, se propouští domů v době, kdy ještě nemají celá 2 kila. Kilo 80, kilo 90. I když tohleto jsou spíše ojedinělé případy, spíše jdou domů děti podle váhy, když to vezmu podle váhy, které mají nad 2000 gramů. Ale jak jsem říkala, musí dobře dýchat, udržet teplotu a dobře se najíst. Vy si musíte jako neonatologové, jako porodníci velmi dobře rozmyslet a uvážit, jestli to dítě pošlete domů. Protože se můžou náhle vyskytnout nějaké zdravotní komplikace, které můžou vyústit až v tragickou událost úmrtí toho dítěte a potom vy si můžete klást otázku, jestli my opravdu jsme udělali dobře, že jsme to dítě pustili domů, ne? Samozřejmě, my musíme vždycky hlavně poučit rodiče, pokud pouštíme dítě domů, které má váhu nad 2 kila, tak se vždycky snažíme rodiče znát, vědět, do čeho to dítě alespoň zpočátku jde, vědět o té matce, že se o to dítě dokáže opravdu postarat. Já vždycky říkám maminkám, něco jiného je starat se o dítě u nás, tady na oddělení, kde za zadkem takzvaně máte sestřičku a veškerý komfort, a něco jiného je potom starat se o to dítě doma. Samozřejmě i při tom propuštění potom upozorňujeme maminky na různé signály, které mohou už signalizovat, že s tím dítětem není všechno v pořádku. Je pravda, že ty děti nereagují úplně standardně, tak jak jsme zvyklí třeba z větších dětí. U dítěte, které třeba bolí břiško nebo začíná tam nějaká infekce, tak to dítě vůbec třeba nemá teplotu, ale přestane dýchat, protože prostě už toho má dost. Takže to jsou všechno takové jemné nuance, na které ty maminky upozorňujeme. Jaké z těch věcí, které jsme teď jmenovali, lze zajistit nebo zařídit i v rámci domácí péče? V té domácí péči, teď bychom mluvili o dětech, které nejsou úplně zcela v pořádku a přesto už třeba jsou v té nemocnici dlouho a za určitých podmínek je lze propustit domů. Jsou to děti, které mají problémy třeba s příjmem stravy. Pokud sami nepijí, nepolikají, tak se zajišťuje výživa buď takzvaně parenterální, to bývá v případech, kdy mají nefunkční třeba část střeva, kdy se zajišťuje vyloženě výživa do žíly, ale na to musí být úplně speciální podmínky, zavedení takové komůrky do cévního řečiště, kam ty rodiče potom doma dávají infuze. Nebo je to výživa takzvaná enterální, i když to dítě nepoliká, tak se zavede takzvaná gastrostomie, což je vlastně hadička zavedená přímo do žaludku, kam to dítě potom dostává určitou definovanou výživu. A takhle ty děti mnohé vyrostou s tím, že se opakovaně třeba zkouší krmit pusou a naučí se třeba časem polikat. Tak to je problém s výživou. Další může být problém s dýcháním, kdy ty děti, byť dýchají sami, mohou být dlouhodobě závislé na kyslíku, protože mají těžký plicní problém, který jim neumožňuje dýchat bez kyslíku, tak se dá zajistit takzvaná domácí oxygenoterapie, anebo v závažnějších případech dokonce i domácí dýchací přístroj. Tohle všechno už jsou ale komplikovanější záležitosti, spíše okrajové. Musí se rodiče na to řádně připravit, musí být řádně zaškoleni, musí se zajistit dostupnost lékařské pomoci, protože ten stav se i doma může kdykoliv zvrtnout. A v podstatě je to potom na rodičích, protože oni si doma zřídí takzvané detašované pracoviště domácí intenzivní péče. To je dobré, zkrátka detašoviště, aby se mohlo zavést v podstatě.
Na mé otázky dnes odpovídá lékařka Lia Elsnerová, která pracuje v brněnské dětské nemocnici na novorozeneckém oddělení. My si zahrajeme písničku a po písničce se vrhneme do posledního čtvrtého závěrečného bloku našeho povídání o předčasně narozených dětech. Lékařka Lia Elsnerová, která pracuje v brněnské dětské nemocnici na novorozeneckém oddělení, naším dnešním hostem na Svobodném vysílači a my se přesouváme do posledního závěrečného bloku našeho povídání o předčasně narozených dětech. Předčasně narozené děti jsou až do 2 let věku, jak jsme si řekli, nebo jak jsme načali toto téma před písničkou, extrémně sledovány v ambulancích a poradnách, což samozřejmě rodinu velmi zatíží, ať už finančně, nebo i časově. Nehledě k tomu, že i v případě mentálního nebo tělesného postižení psychomotorického vývoje potřebují tyto děti speciální chodítka, speciální autosedačky, což jsou samozřejmě věci velmi nákladné, velmi drahé, které navíc pojišťovna nehradí, neproplácí. Takže jak se s tímto rodiny potýkají, s těmito finančně existenčními záležitostmi? Existují třeba nějaké podpůrné programy, projekty, které by jim tuto životní etapu pomáhaly zvládnout, překonat, jak si překlenout? Jak už jste řekl, ty předčasně narozené děti jsou sledovány do 2 let. Některé samozřejmě daleko delší dobu. Existují takzvané rizikové poradny nebo neonatologické ambulance, nebo se jmenují centra komplexní péče. Jsou to odborné ambulance při těch perinatologických centrech, které v globále pečují tady o ty předčasně narozené děti. V určitých intervalech tyhle děti jsou tam zvány a podle jejich potřeb jsou tam potom vyšetřovány, eventuálně léčeny, sledovány a tak dále. Ta pomoc je různá. Cestovné mohou hradit i některé zdravotní pojišťovny například. Existují potom různé nadace, zase je to docela individuálně, jsou při některých těch perinatologických centrech, při některých nemocnicích. My hodně spolupracujeme s nadačním fondem pro předčasně narozené děti, který pomáhá rodičům právě finančně třeba zvládat tady to dojíždění nebo v indikovaných případech hradí i pobyty těch maminek s těmi dětmi, pokud si to ty maminky nemohou dovolit. A to nejenom pokud jsou ty děti v nemocnici, ale i v pozdějším domě. Samozřejmě přispívá i na pomůcky. Ale je to opravdu individualizované kraj od kraje a centrum od centra. Já jsem zaznamenal i výskyt nějaké organizace, nadační organizace Nedoklubko, tuším, že se jmenovala, mi připadal takový název, proto jsem si to zapamatoval, slyšel jste o nich. Nedoklubko funguje, existuje, sdružuje maminky právě, nebo rodiče tady těch nedonošených dětí, pořádá pro ně různé takové společné pobyty. Také s nimi spolupracujeme, nevím, jak oni přímo podporují ty rodiny finančně, oni spíš po té takové té sociální sféře, ale v té sociální sféře. No. Jedním z dalších následků předčasně narozeného dítěte je tělesné postižení, porucha psychomotorického vývoje, jak jsem zmínil v předchozí otázce, což samozřejmě vyžaduje speciální terapie, které jsou také velmi nákladné, ale co rodiče mohou zpočátku dělat je s dítětem pravidelně 4x denně cvičit. Jsou zastánci cvičení Vojtovou metodou, později, když nezabírá, tak pohybová terapie Terasuit. To tady nebudeme všechno rozebírat, to by bylo na jinou debatu, ale jak významně nebo vědecky je dokázáno, že tento přístup pomůže předčasně narozeným dětem dosáhnout kvalitnější, ať už psychické nebo fyzické kondice. Do jaké míry to pomáhá, tyto metody? U těch předčasně narozených dětí, tím, že oni jsou vlastně na světě už nějakou dobu před tím svým termínem porodu, tak v podstatě geneticky je každému člověku dáno určité schéma toho vývoje a tyhle ty nedonošené děti mohou mít toto schéma vrozeného vývoje narušené. Pro ty děti v podstatě není žádná jiná možnost nějaké nápravy než řádná takzvaná vývojová rehabilitace, což na což se nejlépe osvědčuje právě ta Vojtova metoda rehabilitace, kdy pan profesor Vojta systémem reflexní stimulace dosáhl toho, že to dítě byť mělo zafixované už nějaké patologické stereotypy, se pokud možná
možno vyvíjelo pod vlivem těch vrozených reflexů takzvaně tím správným směrem. Takže v podstatě se všemi těmi těžce nezralými dětmi se pracuje už od pobytu v porodnici, nebo jakmile to jejich stav dovolí, tady tou vývojovou rehabilitací. Maminky jsou zacvičeny tady v této rehabilitaci a pravidelně s těmi dětmi cvičí. Ne všechny děti tady tu takzvanou Vojtovou metodu snáší dobře. Existují ještě některé jiné typy. My u nás občas využíváme takzvaný Bobat koncept, což je vlastně takový jakýsi handling, zacházení s tím dítětem jakoby správným směrem, ale není to vyloženě ta reflexní vývojová rehabilitace. Od té terapii terasuit jenom vím, že existuje, tahle se týká už spíše větších dětí, tam, kde už je potom nutná, nebo tam, kde je žádoucí už zpřímené vlastně držení těla, což u těch novorozenců ještě není, takže o té nevím nic dál. Do hry vstupují potom další subjekty, kromě té vývojové intervence, jak jsme si uvedli v těch perinatologických centrech v České republice, jich 12, v Brně jedno, v Praze jsou tuším 3. Dále můžeme jmenovat například fyzioterapii, později péči speciálního pedagoga, klinického logopeda. Takže ta péče nebo interdisciplinární péče mezi vámi a dalšími subjekty nebo odděleními složkami nekončí s odchodem rodičů z nemocnice, z porodnického nebo novorozeneckého oddělení, ale pokračuje dále v dalších letech v podstatě, abychom vykreslili tu komplexitu nebo komplexnost té péče. Ano, je tomu tak. Tyhle ty děti jsou sledovány dlouhodobě. Ať už jsou to přímo ta centra komplexní nebo centra vývojové péče, tak jak to třeba funguje v Praze nebo v Plzni, nebo jsou to potom neonatologické ambulance, které třeba nesledují ty děti dlouhodobě, ale v určité vývojové fázi, ať už je to rok, dva nebo tři, je potom předávají dalším odborníkům, kdy jsou to právě ti kliničtí logopedové, fyzioterapeuti, speciální pedagogové, psychologové a podobně, podle toho, co to které dítě potřebuje. Je pravda, že tam se někdy už ta péče trošku tříští, ale je snaha alespoň část v tom nejranějším období zastřešit jednou ambulancí. V roce 2014 Česká republika dosáhla hodnoty novorozenecké úmrtnosti 1,27 promile, což je velmi nízké číslo. Dále klesl počet předčasně narozených dětí stižených dětskou obrnou na 6-7%. Jak rychle dnes pokračuje lékařská věda z hlediska léků, přístrojů, ošetřovatelských postupů, třeba, že něco, co je dnes zcela běžnou rutinou pro vás, ještě před 10-20 lety nebylo tehdy vůbec myslitelné. Vy pamatujete ještě dalekou dobu, ještě před 20, možná 25 lety, 30 lety v rámci neonatologie, tak kdybyste to třeba porovnala? Je pravda, že ta novorozenecká úmrtnost v současné době kolísá okolo 1,3 až 1,4 promile, což je velice nízké číslo a níž to asi stáhnout už ani nepůjde, protože se vždycky narodí určité procento dětí, které nepřežijí. V České republice zhruba už od roku 2008, což je nějakých 9 let, se čísla té úmrtnosti neboli mortality a ani čísla morbidity neboli nemocnosti příliš nemění, spíše kolísají. A takovým asi největším zlomem byl rok okolo roku 2000, kdy došlo ke konsolidaci péče už o ty novorozené děti. Ono už po roce 1989 se ten obor neonatologie velice rychle a obrovsky rozvíjel. V té době se zaváděla nová organizace péče o ty novorozence. Byla ustanovena právě ta perinatologická centra. Zavedla se transportní služba pro novorozence. Takže do toho roku 2000, kdy se tady tohle všechno ustálilo, se potom zahájila taková větší péče o tu kvalitu přežívání těch novorozenců, začalo se šetrněji přistupovat k těm nedonošeným dětem, zaváděla se profilaxe některých infekcí u těch maminek, byly zavedeny nové postupy vedení porodu tady těch těžce nedonošených dětí, nové postupy resuscitace novorozenců, nové postupy aplikace kyslíku těch nedonošených dětí. Takže potom roku 2000 se to všechno jak kdyby zavádělo a zhruba od toho roku 2008 už ta péče je celkem teď stabilní.
Takže kdybychom si to měli zrekapitulovat, kdy došlo k tomu dynamickému, progresivnímu rozvoji neonatologie, nejdramatičtějšímu skoku v podstatě, pokud bychom to měli porovnat před 25 lety a dnes, bylo to kolem toho roku 2000 tedy? Kolem roku 2000. Řekla bych, že největší skok byl mezi lety 80, mezi lety 95 až 2000. Protože jsme internetové rádio, svobodný vysílač, tak se nabízí zcela symptomatická otázka. Jakou roli hrají sociální sítě nebo nové technologie v tom, jak si poskytovat pomoc, podporu, jak sdílet zkušenosti, jak se poznat? Sázíte i na to, nebo máte nějaké ohlasy v této sféře, nebo vám to spíše kazí, komplikuje práci různými odstrašujícími zprávami, které si maminky najdou na internetu a přiběhnou k vám celé vystrašené? Co se může stát, že to četli na internetu? Jak se k tomu staví těch novým technologiím? No, jak říkáte, ten internet může pomoci, ale právě i naopak. Pokud si maminky vyhledají takové ty správné informace z ověřených zdrojů, z nějakých odborných článků, tak to může i pomoci. Některé maminky se sklidní, porozumí problému, ale někdy je to právě naopak, že když hledají úplně všechno, co tam, kde jaká maminka napíše, tak to spíš vadí a ty maminky jsou vystrašené. A jak už jsem řekla, je potřeba hledat takové ty správné informace. Já některým těm maminkám říkám, dobře, vy tady tohle to víte, ale podle internetu my tady nemůžeme léčit. Závěrem vzpomenete si na nějaký skutečně zajímavý případ z vaší praxe, co se týká opravdu zázraku, třeba kdy se vám třeba podařilo zachránit nedonošené dítě, kterému nikdo příliš šancí nedával. No, za ta léta těch dětí bylo hrozně moc. Nás vždycky potěší, když některé z těch dětí se přijde třeba ukázat ve 3 letech, ve 4 letech, a vy si pak vzpomenete, jak vypadalo jako nedonošené a ono vám najednou teda přednáší básničky a zpívá písničky. Asi jeden příklad, teď ten chlapeček už je myslím 6 nebo 7 letý, když k nám přišel, tak neměl ani 700 gramů, měl úplně obrovský nafouklé bříško, vůbec netrávil, hrozila mu operace, ke které ale chirurgové se pořád nějak neměli, protože on byl celkově takový nestabilní. Nakonec se podařilo ho nějakým způsobem vyživit, pak tam bylo ještě podezření na poškození mozku. On ale všechno tady tohleto překonal a slavnostně šel domů. Bylo to před nějakými Vánocemi, teď si nespomenu na ten rok. Načež rodiče ho asi za 2 nebo za 3 dny na Štědrý den přinesli zpátky, měl těžký zápal plic. Ale i tohle se mu podařilo překonat. Pak ta maminka s ním cvičila právě tou Vojtovou metodou. On vypadal jak malý kulturista, ale byl úplně úžasný. A teďka je to prostě předškolák, který je úplně normální. Je teda takový hubený, ale má normální zdravou sestřičku, která je asi o rok a něco mladší a ta ho teda obrovsky tahne kupředu, takže oni vypadají jak dvojčata. Je to hrozně šikovný chlapeček. To je úžasný ukázkový příklad z toho, jak když nějakému miminku se chce skutečně na svět a chce na tom světě zůstat, tak dělá všechno pro to, aby tomu tak skutečně bylo. Žádná lékařská věda v podstatě nepomůže tak, jako když to dítě skutečně chce na tomto světě zůstat. To je pravda. My vám, paní Lejo, moc děkujeme, že jste si udělala na nás čas a držíme vám palce za vaší práci, kterou těm předčasně narozeným miminkům věnujete. Je to skutečně obrovská věc, vyžadující velkou porci osobního nasazení pevné psychiky, nesesypat se z občasných tragédií, kdy se nepodaří třeba to dítě zachránit. Takže moc vám děkujeme za to, že jste přišla do našeho studia, že jste přijala naše pozvání povědět nám o této problematice a že jste byla naším dnešním hostem. Já také děkuji. A přeji všem, aby měli jenom zdravé děti. Lékařka Lia Elstnerová, která pracuje v brněnské dětské nemocnici na novorozeneckém oddělení, byla naším dnešním hostem. Vážení posluchači, povídali jsme si o předčasně narozených porodech, předčasně narozených dětech. A tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom z našeho archivu na stránkách svobodného vysílače svobodný-vysílač.cz, ale můžete si nás najít i na kanále YouTube, kde si nás můžete též poslechnout. Budeme samozřejmě rádi, když naše pořady budete sdílet na sociální sítě, aby se tyto informace dozvědělo co nejvíce lidí. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi zároveň loučí a přeje vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů na svobodném vysílači a zároveň se těším i příště naslyšenou. Hezký zbytek dne.